No, byt jsem chtěla prodávat z důvodu, že bych o něj mohla přijít a z důvodu stěhování se sem do baráku a že pro nás by stěhování s malým dítětem mohlo být ideálnější a žít na venkově nebo mimo centrum Prahy takový lepší, přínosnější pro to malé dítě. Tohle ta realitka jako taková, tak všechno to, co měla uvedený na stránkách, se nechalo velice dobře ověřit, protože a jelikož tam měla de facto i reference napsané, což ve finále znamená, že lze se dostat v historii zpátky a ověřit si to po lidech. Což ano, udělali jsme to taky. A na základě toho vlastně tohle to byl jeden z takových těch důvodů do plusu, proč jsme se pro tuhle tu realitku rozhodli. My jsme si ve finále asi ze stovky pražských realitek, které jsou, tak jich zůstalo v sítě pět. A my jsme si vybrali Omegu. A bylo to z internetu, bylo to z různých realitních časopisů. Potřebovala jsem nálohu, protože by ten se ručá bratrovi, aby si mohli pořídit byt a potřebovali doplatit splátku bance. Prvotní oslovení pana Havelky bylo přes mobilní telefon, zved, domluvili jsme se co a jak, dostavil se, prohlíd si to, řekl ano, lokalita líbí, nemovitost líbí, jdeme do toho. Na základě tady toho jsme se pak sešli v kanceláři. No a vlastně na základě domluvy, která byla v kanceláři, tak jsme se sešli, dostali jsme jako náhledu papíry, které jsme si přečetli. To bylo lejstra ohledně vyplacení záloh. Ano, souhlasili jsme s tím bez problému, to znamená, zašli jsme k notáři, lejstra jsme podepsali, záloha byla vyplacena v hotovosti u notáře. Bylo domluvený vlastně pak, že se objeví zájemce, který by chtěl nemovitost vidět, tak realitka provede takovou tu prvotní, no jak se to říká, takovej to odstřížení už rovnou, jestli teda projde nebo neprojde, jestli to není jenom takový, že si to jde někdo prohlídnout jen tak, že se nudí. A na základě toho vlastně bylo domluvený s realitkou, že ve chvíli, kdy se nějaký takovýhle zájemce objeví, bude mít zájem to chtít vidět, že kdykoliv prostě se zvedne telefon a zavolá se. To znamená, nebyli jsme domluveni na pevných termínech, bylo to domluvený takhle, ale zase je to o domluvě. Dalo se to domluvit tak, jak bylo nabízeno v reporty třeba pravidelně jednou za týden, jednou za 2 týdny, ale prostě jako nám vyhovovalo tohle. Říkám každému, co jeho jest. Klidně se zavolala asistentka a přišli i ten den, kdy zavolala. Když to šlo, tak jsme umožnili i ten den prohlídku. Těch prohlídek se tam uskutečnilo asi 20. Vzhledem k tomu, že jsme v prodávaném bytě bydleli, nebyl problém, aby zájemce přišel kdykoliv, pokud se nám to hodilo. A zhruba proběhlo 20 prohlídek bytu, než se byt prodal dotyčnému zájemci. Takže pokud už byl vážný zájemce vybrán, nebo už byl zájem, tak jsme se sešli s panem doktorem Krejčím v bance, kde byly podepsány kupní smlouvy o prodeji bytu a pak následně vlastně došlo k vypořádání zbylých peněz na účet. A je i na domluvě, když chcete, ale tato realitka tato udělá de facto automaticky veškerý převody energií, veškerý odhady, daňový přiznání a tak dále a tak dále. Prostě postará se o to komplet se komprát. Vy sedíte v teple, natažený nohy na kanapě, jako mi třeba teďko. No a realitka funguje. Po
zkušenostech, které jsme udělali my. Ano, doporučujeme. No a protože byli jsme spokojeni už jednou s realitkou, tak jako proč přes ní neudělat i druhý křivtík, když chcete vlastně sedět v klidu, o nic se nestarat, nikam nechodit.